Příšerky SRO. Podvádění se nevyplácí. Jednoho dne se Randall Box rozhodl porazit duo Sally a Mike, které se už po několik týdnů pyšnilo rekordem ve strašení. A vymyslel si plán. Hned ráno vydal pokyny svému asistentu Fungusovi. Když budou všechna strašidla na svých místech, zařídíš, aby dneska poslali George z práce domů. Pak požádám vedoucího techniky, aby mi dovolil obsluhovat mé i jeho dveře. Ty se na obou stanovištích postaráš o přípravu dveří a přísun kontejneru na křik, zatímco já budu strašit děti a sprintem přebíhat od jedněch dveří ke druhým. Bude to hračka. Jasně, šéfe, zablekotal Fungus. Myslím, že to zvládnu. Přestaň myslet a do práce, zavrčil Randall a vydal se směrem ke strašící hale. Všechno proběhlo podle plánu. Fungus nastavil Georgeovi nohu, takže chudák upadl a uhodil se nosem do dveří. Ošetřovatelka si pro raněného vyžádala den volna. Následně Randall navrhl, že práci odvede i za něho a vedoucí techniky s tím s úlevou souhlasil. Tím začal nový pracovní den. Sally a Mike se mohli přetrhnout, ale Randall, přebíhající mezi dvěma stanovišti, měl výsledky pořád lepší. A když se ozval zvonek přestávky na oběd, měl už před ostatními pořádný náskok. Mike se Sallym se dovtípili, v čem spočívá Randallův úspěch. Proto na Fungusův pult tajně umístili složku se seznamem dětí, které už byly vystrašeny. A náš Randall bude skromnější, řekl Mike. Když se vrátili do práce, Randall začal mít potíže. Hned z prvních dveří vyběhl s křikem. Fungusy, co to děláš? Tuhle holku už jsem strašil. U druhých řval toto. Fungusy, soustřeď se, 15 mimin slavících narozeniny jsme tu měli. A zatímco nic nechápající Fungus začal třídit své seznamy, Mike se Sallym pracovali jako obvykle a dostali se do čela. Jen další den jako ty ostatní, že, Majku? Zvolal Sally tak hlasitě, aby to zaslechl i Randall. Dost monotónní, že jsme vždycky nejlepší, dodal se smíchem Mike.